Setkáváme se v čajovně Esprit, která je součástí galerie Esprit, takže kromě příjemného posezení s občerstvením v kulturním prostředí nabízí ještě další atrakce. Jedna z věcí, které bychom chtěli předvádět, je různé druhy umělecké výroby a proto jsme také v rámci předvánočních příprav pozvali pana Jaroslava Hrubého, který v Espritu předvádí výrobu vizovického pečiva. Ale nejlepší na tom je, že ho nejenom předvádí, ale všechny, kteří jsou ochotni si to zkusit, to i naučí. Ještě bych chtěla pana Hrubého představit. Já tě, Jardo, znám již mnoho let. Vím, že seš srdcem loutkář a že s tím souvisí i taková zručnost a dovednost, že seš výtvarník svou podstatou. Ale přiznám se, že to, že umíš také pečivo, že pečeš ještě něco jiného, kromě pici a různých specialit, že děláš také vizovické ozdoby, mě velice překvapilo. Jak jsi k tomu přišel? Víš, a co všechno nás můžeš z takového kousku těsta naučit udělat? Lecos, ale já si hlavně myslím, že vizovické pečivo má tu obrovskou tradici právě v tom, že vlastně není k ničemu. Ono je vlastně jenom pro krásu nebo pro radost. To je málo, to je já nic. Já si právě myslím, že to je strašně moc, že to je strašně důležitý a že je potřeba právě naučit se dávat radost právě třeba takovouhle věcí. A teď k té kuličce, k tomu těstu. Podívej, třeba tadyhle zašpičetíme malouko, promáčkneme. Co to bude, holky? Co z toho může být? Holubička. Tak třeba... všichni hádají na ptáhy. A teď? No, oni totiž právě v těch lidových tradicích měli tyhle ty vzory zakotvený kolem Vánoc, rybičky, samozřejmě. A těch vzorů je určitý omezený počet, prostě jsou takový standardní, tradiční vzory, nebo se to postupně vyvíjelo, doplňovalo. To, co ty vyrábíš, to je podle vzorů tradičních, nebo? Já si myslím, že právě teď k těm Vánocům by se asi ta tradice měla zachovat. Samozřejmě, že se z toho dá vyrábět potom mnoho jiných věcí, že se z toho dají vyrábět i legrační pajduláci, dá se to různě. Když chceš někomu udělat radost, tak můžeš vyrobit třeba i tučňáka. Takže teď ještě uděláme žámry. Nastříháme čupinky. Taky se to zkusí to. Není škoda těsta, proč by byla škoda těsta? Přilepíme očičko. Do toho očička. Tady je krásný semínko pelušky. Peluška? Taková malá černá. No, přidáme, uděláme hubičku. A je rybalpova. Přímo smějící se kapr. Smějící se kapr. Ale to nejde pověsit na stromeček. No tak přiděláme ještě závěs. Vyválíme hezky těsto do takové tak přidáme lepidlo trochu, jedna smyčka, druhá smyčka. Co je to za lepidlo? Lepidlo to je hladká mouka, voda a je to rozmíchano na takovou konzistenci, aby se držela si tak ta kapka na tom.
přesně. Přidáme pod... Přilepíme závěs. Tak. A teď už přendáme na plech. A necháme sušit aspoň 6, 7, 8, vlastně do rána. Ráno potom potřeme vajíčkem, aby to dostalo hezký lesk. A začneme sušit. Sušit nebo pět? Já ti přesně nevím, jestli to je sušení nebo pečení, protože to je asi při 120 stupních proubě 3, 3,5 hodiny podle síly těsta. Takže teď už víme všechno, vlastně kromě toho, z čeho to těsto vlastně je. Zdá se, že to je obrovské tajemství, ale ve skutečnosti není. Je to 30 deka hladké mouky, 6 lžic vody, 3 lžíce octa a dlouho, dlouho propracovat, aby z toho vzniklo to těsto, které se dá krásně tvarovat. Takže mouka, voda, ocet a trochu potu a z toho všeho, z toho potom vzniknou ty krásné věci. Na vánoční stromek a na vánoční stůl.